sajte, choď rýchlo. Zabij to Splintera najprv. A to je ten Splinter. On čo sa na teba pozeral? Hej. Že ti hovoril dobrý deň, ako sa máte? Či môžem poslúžiť? Tak. Len sa na teba pozeral, že akože si môj teammate alebo proti hráš? Robil si objednávku na jedlo cez bistro. No ja. Je pod onu žáčko, no. Uvidíme. No. Oh. Skoro som dostal infarkt. Na to. Nice. Proste dvakrát dostať na flashovaného junglera, čo ti jebe? WTF? Ako to, čo je za hitbox, ty kokot? Toto čo je za hitbox? You pick up your palette knife and then work that into your meat. Give your meat a good old rub. That's it. Nice and hot. Hot and spicy meat. Yeah, boy. That's it. That lovely? No je v pohode. Notky, čo cíti. No, piči vyjebanej, skurvenej. To čo si spravil? Oj, kokot som na hlavu. 300. To nemyslíš vážne. Sorry, s***li. Co se stalo? Já tenhle streamuju. Nikoho se nevšímá. Týpek šel kolem mě se psama, pak se otočil, šel ke mně, jako by nic. Otočil se jako by víš, jako přátelsky. A už švihl do telefonu. Granát. Už nemá overshield. Víš, to je sračka, ty jsi takový ho***o melichare, no jenom se schováváš, ty sračko. Blbej! Chceš napít trošku koruní? Mně to prostě nevadí, ta voda mě dělá zle v krku. Já to slyším, ty mluvíš jak Czech Cloud, ty vole. Tak to, no to se teďka Pro můj nezájem stojím před rájem a jsem rád. Předvčírem též jsem nejlíp nedopadl. Ja som fucking zero, ty kokot! Do piči, proste môžu byť to tí ľudia, ktorí takí prijebaní. Ja už nemám normálne náladu, ty kokot. Chilos Deos.
Thank you.